Pojďme si tu pizzu vyndat a teď schválně, jestli tohle jste půlka nebude prázdná. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla, pití a supermarketových ochutnávek a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se splní přání tisíců z vás, kteří jste mi psali, že nejlepší mražená pizza je v Lidlu. Já jsem tam zajel a snažil jsem se najít tu nejlepší mraženou pizzu, kterou tam mají, a natrafil jsem na malinký problém. Těch druhů tam totiž mají opravdu obrovskou spoustu. A pokud vím, tak přímo lidlovská značka je Italiamo. Ale u té značky Italiamo se mi podařilo najít jenom tyhle dvě pizzy. Quattro formaggi a pizza prosciutto e mozzarella. Trošku mě to překvapilo, proto jsem se dokonce zeptal zaměstnance, jestli to jsou všechny druhy, který mají, protože jako spousta lidí mi psala, že Italiamo pizza je ta topová a že Lidl tu mraženou pizzu prostě umí dělat nebo umí si ji správně objednat. A ten zaměstnanec mi potvrdil, že skutečně jsou jenom dva druhy a že o žádných neví. Popravdě si to nemyslím. Takže pokud se náhodou v těch jejich pizzách vyznáte víc než ten zaměstnanec a víte, že existují jiný druhy, tak budu moc rád, když mi to napíšete do komentářů. Pokud jich bude víc, tak určitě natočíme i druhý díl. Ale to není všechno, co dneska ochutnáme, protože přece jenom dvě mražené pizzy, co to je za ochutnávku, jdeme žráte. Já jsem tam totiž natrefil na ještě něco luxusnějšího. Když říkám luxusnějšího, tak myslím opravdu hodně luxusní mraženou pizzu, která stojí 89,90. Což je snad i úplně nejdražší mražená pizza, co jsem kdy viděl. Byly tam taky dva druhy, bufala a saláme, ale řeknu vám, tohle je snad ta nejlíp vypadající mražená pizza, co jsem v životě viděl a hodně se na ní těším. Pokud se vám dnešní video bude líbit a chtěli byste víc supermarketových ochutnávek, tak tam určitě hoďte like a sdílejte všude možně. Běžte si rychle připravit taky něco dobrého k jídlu, ať nemusíte jenom slintat a jdeme na tu ochutnávku. No a já bych asi začal přímo s tou lidlovskou značkou Italiamo. Mám tady dvě pizzy, jak jsem říkal, každá z nich stojí 59,90. A jako první bych ochutnal asi tu se šunkou a mozzarellou. Tady se můžete trošku blíž podívat na ten obal, ta pizza na obrázku vypadá parádně, doufám, že bude úplně stejně vypadat i živě. Má to 400 gramů a co nám tady píšou? Pizza s rajčetovou omáčkou, sýrem mozzarella, uzenou dušenou šunkou, červenou cibulí, se smetanovou omáčkou na bázi crème fraîche a uzenou sušenou šunkou, k dopečení hluboce zmrazená. Složení 50% těsto, 17% rajčatová omáčka, 13,7% sýr mozzarella, 7,5% uzená dušená šunka, 5% červená cibule, 5% smetanová omáčka, 1,2% uzená sušená šunka. Hele, to složení vypadá víc než dobře, já jsem asi spokojený. Návod k přípravě. Předehřejte pečící troubu na 200 stupňů, hluboce zmrazenou pizzu vyjměte z folie a pečte na středním roštu do požadovaného stupně zhnědnutí a křupavosti. Optimálního výsledku pečení docílíte pečením 10 až 13 minut, vyrobeno v Itálii. Tohle to zní jednoduše, pojďme si ji otevřít a rovnou zjistíme, jestli vypadá stejně dobře jako na tom obrázku. Ještě předtím ale rychlý zvážení. Přesně 400 gramů. Dobře, tohle je opravdu precizní vážení. Pořád vypadá hodně slušně. Řekl bych dokonce, že velice pravděpodobně ten výsledek bude dost podobný jako na tom obrázku. Takže si tu pizzu pojďme připravit. A takhle naše pizza vypadá po upečení. Teď se na ní můžete podívat. Vypadá opravdu pěkně a voní dokonce ještě líp. Pojďme si kousíček ukrojit a dneska mám zase nůž, protože zrovna předevčírem jsme byli v obchodě a přemýšlel jsem, jestli si mám koupit to kolečko pizzový. Dokonce jsem ho měl v ruce a přemýšlel jsem, že fakt udělám radost těm lidem, co furt komentují, že nemám pizzový kolečko. A pak jsem si řekl, že ne, to by bylo příliš profesionální. Tak si to pojďme zase ukrojit tím nožem. Ty okraje vypadají dost křupavě. A já jsem to dneska schválně připravoval opravdu podle návodu. Teď se na tu pizzu můžete podívat trošku blíž, jak vypadá i to těsto. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. To těsto prakticky po celém povrchu pizzy je hrozně tenoučký, což je super. Protože samo o sobě po upečení je křupavý, to zjistíme teď u toho okraje. Jo, opravdu křupavý těsto a je tady hodně i poznat, že se jedná o mraženou pizzu podle toho těsta. Ale tady jak je tenká, tak to vůbec ničemu nevadí. A ty přísady na tom jsou opravdu chutný. Suprovej ten rajčetový základ, i ten sýr je tam příjemně cítit. Takže ve finále opravdu slušná mražená pizza.
ale jak říkám, mražená a to i chuťově, tady tím prostě nikoho neoblafnete. Trošku mě mrzí asi jedině ta šunka, který jsou tady tři plátky. A to znamená, že ne do každého kousku se dostanou, ale jak říkám, celkově opravdu fajn pizza na parádních 8 bodů z 10. Jako druhou tu máme zase Italiano Quattro Formaggi, 4 sýry. Takhle hezky to vypadá na obrázku. Má mít 350 gramů, to znamená, že už je o 50 gramů menší než ta předchozí pizza. A ke složení nám tady píšou 58% těsto, 17% sýr mozzarella, 17% rajčatová omáčka, 5,7% sýr gorgonzola, 1,4% sýr asiago, což jsou asi nějaký 4 gramy, a 1,4% sýr pecorino romano. Docela zajímavá informace, co tady vidím, takže v mrazáku vám tohle ta pizza vydrží tak rok. A skutečně tady máme docela hojně posypanou sýrem pizzu. 350 gramů jestli má, má 360 dokonce. To těsto musím říct, že vypadá opravdu luxusně a dokonce i voní hodně příjemně. A jsem opravdu dost zvědavý, jak bude vypadat po upečení, tak to pojďme zjistit. Tak tohle vypadá zase velice slušně, krásná sýrová vůně. Ten modrý sýr je tam cítit asi nejvíc, ale celkově i to těsto krásně voní, takže se dost těším, až si kousíček ukrojíme. Tuhle pizzu jsem mimochodem z trouby vytáhnul asi o 2 minuty dřív, než doporučil. A tady máme o dost příjemnější ty okraje, jak vidíte, nejsou tak křupavý, nebo jako na povrchu ještě trošku jsou. Abyste to slyšeli, ale pořád uvnitř vypadají vláčně a příjemně, takže je sice hrozně horká ta pizza, ale pojďme ji ochutnat. Tohle je hodně zvláštní sýrový mix. Sýr tam je chuťově dost cítit, je ho tady i vizuálně opravdu hodně, jak vidíte. Ale to je snad veškerou tu chuť na sebe bere ten modrý sýr, ten plísňovej. Není to asi nic nepříjemného, ale raději bych byl za nějakou trošičku možná mírnější chuť. Ale to těsto, když se podle nich nedopeče, tak je rozhodně podle mě mnohem chutnější a mnohem příjemnější. Nejchutnější na tom je asi ten rajčatový základ, ten je takový příjemný, lehce sladkokyselý bych řekl, ale opravdu fajn, jako celkově, zase hodně slušná pizza a vůbec bych se nebránil mít něco takového v zásobě v mrazáku na horší nebo línější časy. Italiano pizza opravdu skvěle překvapily a za mě dalších krásných 8 bodů z 10. No a asi se můžeme vrhnout na ty luxusnější a dražší pizzy. Jak jsem říkal, tato pizza stojí 89,90, což pokud si dobře pamatuju, tak je asi i nejdražší mražená pizza, co jsme tu měli. Pokud se mýlím, tak budu moc rád, jestli mě opravíte v komentářích. Vypadá opravdu hezky, tady když se podíváte, tak rovnou tady máme půlku pizze jako obrázek a půlku rovnou otevřenou. Takže je vidět, že se nestydí za obsah. V Lidlu se to jmenuje italská pizza, tady je dokonce napsaný handmade in Italy. Jo a teď když se podíváme dozadu, tak je napsaný, že je to vyrobený v Itálii pro firmu Margherita Deutschland GmbH. Takže německá firma se nechává v Itálii vyrobit pizzu, aby ji mohla prodat v České republice. Dobře. Pizza s cherry rajčaty, mozzarellou z bůvolího mléka a mozzarellou. Hluboce zmrazená. Složení pšeničná mouka 18,6% dužina rajčat, pitná voda 11,6% mozzarella z bůvolího mléka, rajčatový základ 9,3% sýr mozzarella, krupice z tvrdé pšenice jedlá, sůl, extra panenský olivový olej, pekařské droždí. Tohle je snad i to nejčistší složení pizzy, co jsem v životě viděl. Co se týče přípravy, tak tady je trošku jiná, pečící trouba na 220 stupňů a doba pečení 12 až 14 minut pro lehkou a nadýchanou a 14 až 16 minut pro křupavou a zlatavou. Pojďme si tu pizzu vyndat a teď schválně, jestli tohle jste půlka nebude prázdná. Ne, nebude. Jako vypadá to dost pěkně. Tady máme asi tu mozzarellu natrhanou, tady máme hluboce zmrazený rajčátka, tohle je ta pizza. Vypadá fakt luxusně, minimálně to těsto. Trošku mi to připomíná, popravdě, neapolskou pizzu. Rychle si to zvážíme. A má to 407 gramů, takže to zase krásně odpovídá. Tak to pojďme hodit do trouby a ochutnat. No ty kráso, jestli u té předchozí jsem říkal, že vypadala dobře, tak tahleta vypadá prakticky jak v restauraci. Normálně, kdyby se zvětšila, tak byste ani vizuálně nejspíš nepoznali, že se jedná o mraženou pizzu. Ať už ty okraje prostě, anebo ta mozzarella tady, anebo čerství rajčátka, vypadá opravdu, opravdu moc pěkně. A pojďme si kousíček zase ukrojit. To bude pěkně šťavnatá.
A hlavně sakra horká, protože teď jsem jí před půl minutou vyndal z trouby. Teď se můžete podívat na to těsto, opravdu vypadá jak z restaurace. Tak to pojďme ochutnat. Tak to je výborná. Naprosto parádní, dokonale vyladěná chuť. Výborný těsto, který tady na okrajích je takový trošku křupavější, což já bych byl asi osobně radši, kdyby bylo jemnější, ale možná zase o minutku míň v troubě a bylo by to. Výborná mozzarella a ta kombinace je opravdu hrozně chutná. Když pominem ty křupavější okraje, který by možná se trošku zjemnili, kdybychom to nechali chvilku v nějaký krabičce, ale když zapomenem na ty okraje, tak to chutná doslova jako výborná pizza v nějaký neapolský restauraci. Tohle jsem nečekal, ale je to naprosto skvělý. Fakt jsem si tu chuť hned zamiloval. Rajčátka naprosto fantastický. Výborná pizza, za kterou bych i těch 90 korun v klidu asi dal. Protože ta chuť za to podle mě opravdu stojí. Fakt jako asi jedna z nejlepších mražených piz, co jsme tady měli. Bez legrace. A to tady není žádná šunka, žádný salám. Prostě rajčátka, mozzarella, ale všechno tak krásně vymazlený, že si mi fakt nechci věřit, že se jedná o mraženou pizzu. Tohle si myslím, že si zaslouží těch 10 bodů z 10. A ne, nikdo mi opravdu nezaplatil, ale tohle je výborná pizza. A mám tady poslední pizzu od stejné značky salámovou. Mimochodem, když už mluvíme o značce, tak já tady žádnou ani nevidím, že tahle pizza se vyloženě jmenuje Saláme. Tady je podepsaný nějaký typ, který to asi připravoval, nebo já nevím. Ale zajímavý, no. Měla by mít 340 gramů, pizza s pikantním salámem a sýrem mozzarella, složení pšeničná mouka, 20% rajčatová tužina, 15% sýr mozzarella, 10% pikantní salám, dextróza, koření, glukózový syrup, krupice z tvrdé pšenice, dost podobný složení jako u té předchozí pici. A tak když se na ní podíváme, tak upřímně, jo, jako když už tady máme ten salám, tak tohle to vypadá dost chudě. Mám tady doslova 7 malinkých plátků a nejsou ani nějak rovnoměrně rozložený a i kdyby byly, tak by pořád byla poloprázdná. Takže tady jsem trošku smutnej tý z té pici, zmražený pici za 90 korun připomínám, ale to těsto vypadá moc pěkně zase. Pojďme si to zvážit, jestli to má těch 340 gramů. A 364, takže paráda. A pojďme si to zase hodit do trouby. Tohle to vypadá dost pěkně. Jo, až na ty smutný salámky, tak to těsto vypadá o dost líp, protože jsem to vyndal zase o chvilku dřív. Takže moje doporučení, pokud chcete fakt dobrou pizzu, tak si přečtěte, co doporučuje výrobce, třeba 10 minut a vyndávejte to dřív. Ono samozřejmě to záleží na tom, jak dobře vám peče trouba, ale rozumíme si. Tohle vypadá dost masně, ale to nám přece nevadí. Tak si kousíček zase vezmem takhle. Tak, nepadej, nepadej. A mně se dost líbí na těch pizzách, že uprostřed jsou takový dost šťavnatý. Tak to pojďme ochutnat. Salám chuťově je opravdu dobrý a to těsto, jak vidíte, je opravdu o dost jemnější než u té předchozí. Jo, a ten rajčetový základ je taky výborný. Tady ale, jak jsem to pekl opravdu o trošku míň, tak mnohem výrazněji vyčnívá chuť těsta, který je výborný. A takhle v tomhle stavu, kdybyste mi zavřeli oči a dali jenom ochutnat, tak bych nevěděl, jestli je tohle pizza z restaurace, nebo jestli je mražená, nebo jestli je domácí. Prostě výborný chutný těsto. Co ale musím uznat, že mě osobně, což je pro mě asi úplně největší překvapení, tak o dost víc chutnala ta předchozí pizza. Možná proto, že tam byly rajčátka, možná proto, že byla opravdu krásně šťavnatá a ta rajčetová chuť tam fakt krásně vynikala. Tohle je přece jenom takový trošku prasácký v porovnání s tou předchozí, ale pořád výborný. Bodově bych to viděl na 9,5 z 10 a uznávám, že v Lidlu občas člověk najde opravdu neuvěřitelnou kvalitku. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka mražených pic z Lidlu a já musím říct, že jsem opravdu příjemně překvapený. Ty levnější lidlovský Italiamo pizzy jsou na dost vysoký úrovni, porovnal bych to třeba i s dražšíma restaurante pizzama a za tu cenu dostanete dost obstojnou kvalitu i chuť, ale ty poslední dvě, co jsme měli, ty italský pizzy, ty byly z úplně jiný ligy, fakt jsem si pochutnal, sice jo, 90 korun za mraženou pizzu je pro spoustu lidí úplný nesmysl, ale jestli vám nevadí si připlatit trošičku za opravdu o dost lepší chuť, anebo jestli si počkáte na nějaký slevy, což si myslím, že tohle určitě někdy bývá ve slevách,
tak to rozhodně vyzkoušejte a věřím, že si pochutnáte. Vy mi do komentářů určitě napište za prvý, jestli už jste měli tyhle pici a co si o nich myslíte, a za druhý, co byste chtěli vidět v dalších supermarketových ochutnávek, protože samozřejmě vaše prosby a žádosti jsou pro mě nejdůležitější. A pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení, protože nám neskutečně pomáhají. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.